Ahoj lidi, zkouším tady jednu blbost. Možná, že to i půjde, protože mám nastavený, že budu nahrávat 40 minut, takže to bude docela sranda. Mimochodem jdeme nahrát Far Cry 3, mám to přes verzi prostě a tady můžete vidět prostě různé blbosti. Možná budu mít někdy, tak zkouším, možná někdy budu mít webkameru, nebo ne kameru, foťák, tak, hlavně. Prostě foťák budu nahrávat ještě svůj obličej a pak to možná dám na YouTube. Je mi 12, dnes je sobota 11.5.2013 a já jdu hrát Far Cry. Ano, jsem předposlední misi, kdy máme vyřadit komunikační centrum Hojta, ale já teď ne, teď si dáme vlastně to, kde budeme prostě, ano, bude se mi to možná sekat, ale mám to náhodně, jakože máme počítač, dobrý docela, takže dáme se. Půjdeme sem a nejdřív si jdeme to auto. Mám sluchátka, takže do toho budu možná i křičet někdy, takže... Aha, takže to ne, to mám nějak neviděl. Zabavíme jim autíčko. Dejte mi to auto blbečkové. Tak a jedem. Natáčím to jenom tak ze srandy. Si stlumím zvuky. Baví mě to, protože je to zábavný. Hlavně když prostě děláte bordel. Tak počkejte, já se něco podívám jenom. Moment. Se jak ho natáčet ještě můžu? Ano, ještě můžu natáčet 37 minut, takže to je dobré. A jedeme dál. A jedeme přímo tudma. Jo, tudma radši pojedeme se obědem. A mám vybavené zbraně, nemám to dohrát, mám sice dohrát tu kampaň za jiný. Co to sakra je? My furt natáčíme, dobrý. Já se budu dívat, pardon, já to natáčím poprvé, takže si tím chci být jistý. Budou ty videa možná na YouTube, možná ne, možná to budu někomu posílat. A zase to tady stejná základna, jak jsem byl před chvíli, když se mě nepovedlo nahrávat. Takže jdeme tam. Doufám, že mě dobře slyšíte. Někdy budu nahrávat s kamarádama taky nějaké hry. Možná dnes natočím ještě, jak se to jmenuje, a do prdele, pardon, ale to jsem pěkně podrbal. Jdeme další moment. To pít. Hajzle jeden, posranej. Pardon, to bude fail. Fake buzerant jeden. Sranej. Pardon, jsem zprostý jako blázen, ale já to jenom dělám poprvé, to vám říkám, jakože když to půjde, to budu natáčet hodně. Vidíte ho dalšího hajzlíka? A pryč. Možná budu používat blbé hlášky a další budu s tím autem. Pojď hajzle. Pardon, to trošku failím. Po mně. Takže Far Cry myslím, že můžeme ukončit, protože je to konec se mnou.
natáčíme 5 minut, mám ještě půl hodiny něco, já se možná potom připojím ke kamarádovi a já teď ukončím video a uvidím, co budu nahrávat. Takže ahoj.